Ahoj, my jsme z NaZemi a hájíme důstojné pracovní podmínky ve světě. Podporujeme lidi z zemí globálního jihu uživit se vlastní prací a proto se věnujeme i Fair Trade. Nejvýznamnější akci na podporu Fair Trade, kterou děláme, je Fairová snídaně na zemi. Jedná se o piknikový happening, během kterého na více než 100 míst se sejdou lidi po celé České republice, aby podpořili lokální a Fair Trade pěstitele. Akce má velký mediální dopad, o poslední snídani bylo publikováno více než 300 příspěvků a dostala se i do hlavního televizního zpravodajství. Ke každému ročníku vytváříme klip, abychom pozvali lidi a na ten se právě teďka můžete podívat. Počkej, teď ne. Přece to nebudeš pouštět na nás.